Osada Štoutov u Žlutic na Karlovarsku se už druhý den vzpamatovává z ostřeleného zážitku. Jak od nás víte, traktorista tam objevil mrtvé a zohavené tělo sousedky. Podle policistů ji zabil její přítel, zatím ho ale z ničeho neobvinili. Za dubnový útok na jednoho z účastníků ekologické cyklojízdy Prahou nebude nakonec Vojtěch Steiner, bratr pražského extrémního Radovana, potrestán. Hrozilo mu až 10leté vězení, vše ale vyřešilo odškodné napadenému muži. Tisíce turistů, kteří denně obdivují unikátní pražský orloj na staroměstském náměstí, vůbec netuší, že v těsném sousedství možná zvoní umíráček hned několika historickým domům z 15. století. Jejich vlastníkem je pražský magistrát. Blok domu si před časem pronajala návrhářka Blanka Matragi. Chtěla tam vybudovat evropské centrum módy. Z velkolepých plánů ale sešlo. Jeden z nejvyšších jackpotů v evropské historii padl. Majitel výherního tiketu ale zatím není známý. Pokud šlo o jediného člověka, na svém bankovním kontě má rázem v přepočtu 4¾ miliardy korun navíc. Jaké to je žít se dvěma hlavami a jedním tělem, ukáže nová americká reality show. Jejími hvězdami jsou 22letá siamská dvojčata. Ta navzdory svému srůstu vystudovala, sportují, řídí auto a jedna ze sester se i zasnoubila. Zoologická zahrada v Jihlavě dnes zažívala výjimečný den. Nejenže slavila 55. výročí svého založení, ale také křtila trojčata levhartů sněžných. No a budete překvapeni, kdo se stal jejich kmotrem. Fanoušci letního astronomického divadla můžou dnes v noci a z neděle na pondělí spatřit na obloze průlet meteorického roje Perseid.